World Sports Festival 2011. Světových her 2011 ve Vídni se zúčastnila družstva 10 států světa, například ze Slovenska, Německa, Maďarska, Číny, Turecka, Rakouska a dalších. Mezi nimi i tým z České republiky, plavecký klub Stráž pod Ralskem. 7. místo na žebříčku družstev z celkového počtu 18 týmů, to je skvělý výsledek, se kterým se plně nezapomenutelných zážitků vrátili naši plavci z Vídně domů. 9 medailí, to je úspěch, který nikdo nečekal. Světové hry 2011 a výborné umístění na nich jsou pro děti dobrou motivací dalším tréninku. Teď jsou sice prázdniny, ale na jejich konci už zase plná práce na soustředění v Itálii. Ze světových her ve Vídně se plavecký klub Stráž pod Ralskem vrátil ověnčen medailemi. Pane Skalníku, když jste odjížděli do Vídně, měli jste takové ambice, čekali jste tak velký úspěch? No, to jsme určitě nečekali, protože jsme tam byli letos po čtvrtý a nejlepší umístění vlastně bylo zatím okolo toho 5. místa a v letošním roce prostě asi byla slabší konkurence a děti se vodu zlepšili a klaplo to tak, jak to mělo. No. Nemáme všichni medaily, ale většina dětí má, to je dobře. Tak teď trochu těch čísel, kolik medailí jste si přivezli, jaké bylo umístění? No, bylo vlastně odjíždělo z nás 9 lidí, 2 dospělí plus 7 dětí a dovezli jsme si 9 medailí, nebo děti si dovezli 9 medailí. Z toho bylo 5 zlatých medailí, 3 stříbrný a 1 bronzová. Nesoutěžilo se pouze v plavání, jaké další sporty soutěžní tam byly? No, tento světový festival je vlastně pravidelně pro 11 druhů sportů, což vlastně je klasický fotbal, chlapci, dívky, volejbal, chlapci, dívky, stolní tenis, chlapci, dívky, basketbal, chlapci, dívky, normální tenis, plavání, pak badminton, bowling a zápas. Vlastně tohodlen z toho se zúčastní vlastně sportovci z celého světa. Kolik dní jste strávili na světových hrách? No, začátek byl ve čtvrtek 23. a vraceli jsme se v neděli, kdy vlastně dopoledne byly finálové části veškerých druhů sportů. Byla tam také nějaká odpočinková část, byl tam nějaký doprovodný program? Doprovodný program tam byl, protože třeba, nebo každý den byl doprovodný program. První den, co jsme přijeli, tak byla řízková party takzvaná, kdy děti k jídlu dostali řízky a potom v té pyramidě, což je Trend Event Hotel Pyramide ve Vídni, měli různé hry, soutěže, ale jenom tak vlastně bez rozdílu druhů sportů. Druhý den bylo slavnostní zahájení, který se konalo vlastně na hlavním stadionu ligových fotbalistů Admiry Wacker Vídeň. A třetí den byla celovečerní diskotéka, nebo večerní diskotéka, jinak přes den probíhaly sportovní soutěže. Vy jste se zúčastnili soutěže ve všech plaveckých způsobech. V čem jste byli nejlepší? No, i v naší republice se naše děti poměrně dobře umístňují ve plaveckých způsobech znak a krau a prsa. Motýl a polohovka, ty nám zatím ještě tolik nejdou, takže z toho vyplývá i to umístění. Nejlepší umístění bylo ve znaku, poté v kraulu a prsa byly asi tak třetí plavecký způsob, který jsme se umístili dobře na polohový závody a na motýlka jsme se moc nebyli nahlášeni. Radost z medailí byla určitě obrovská a určitě byla i nějaká oslava. Oslava nebyla, protože je to samozřejmě za celoroční píly nějaké takové ocenění pro ty sportovce mladý, ale nás čekají ještě o tomto víkendu poslední závody v Německu a pak teprve děti můžou slavit, protože jim začínají prázdniny a uvidí trenéra až teprve na soustředění sportovní, který nám začíná v srpnu. Bylo také potřeba získat větší finanční prostředky na to, abyste mohli odjet na světové hry. Komu byste tuto chvíli chtěl poděkovat? No, větší prostředky bylo samozřejmě potřeba získat. Nám se nepovedlo pokrýt celou částkou, ale měli jsme 2 významní sponzory, což vlastně bylo hlavně město Mimoň, které nám věnovalo nebo dalo
10 000 na tuto akci a město Stráž, který věnovalo pouze pro strážské děti nějaký příspěvek. Jsou před námi prázdniny, vy budete končit svou plaveckou sezónu. Co byste popřál dětem na prázdniny? No hlavně, aby se nikdo neutopil, protože by to bylo asi ostuda, kdyby se nějaký člen plaveckého oddílu utopil, ale určitě příjemný prožití z prázdnin a hlavně regenerace a odpočinek, protože v letošním roce se způsob trénování poměrně dost změnil a myslím si, že začaly tomu odpovídat i výsledky a je tady 5-6 dětí, které mají ambice dostat se na mistrovství republiky a nebo už na té mistrovství republiky byly, takže bych jim přál, aby se jim podzimní kratší plavecká sezóna povedla tak, aby na tom mistrovství republiky určitě byly. Já se s otázkou obracím na Kateřinu Skalníkovou, která má na své hrudi nejvíc medailí. Kateřino, jak se ti závodilo na sportovních hrách ve Vídni, na světových hrách? Bylo to super, protože to tam bylo málo obsazený, takže to nějak ušlo na to už před rokem. Tam byli i Američani, takže to bylo hrozně moc nafákaný mezi náma. Takže teďka jsme vlastně vyhrávali i my konečně. Jsme slyšeli i naší hymnu českou. Tak to je určitě krásný pocit. Jaká ocenění, a vidím, že to jsou samé zlaté medaile, je to tak? Ano, zlaté. V jakých disciplínách, v jakých způsobech plavání? Ve znaku a v kralu jsem vyhrávala. Martine, co bylo pro tebe největším zážitkem na světových hrách? Tak pro mě bylo asi největším zážitkem to plavat na tak velkém bazénu obsazeném takovými dobrými plavci, kteří tam byli. Bylo tam fakt moc dobrých plavců a to pro mě byl velký zážitek. Kolik jsi měl konkurentů? No tak to se měnilo podle disciplín a většinou to bylo tak kolem 5 až 10. Získal jsi stříbro? Ano, v disciplíně 200 metrů prsa. Byl jsi na světových hrách poprvé, nebo už jsi s nimi měl zkušenost v tom loňském roce? Byl jsem poprvé a moc se mi líbilo. Bazén byl hezký, i to sportoviště celý. Sportoviště. Jaký styl plavání máš nejraději a v jakém jsi zvítězil? Nejradši mám asi kraula a na třetím místě jsem skončil na 100 znaka. Měl jsi před závodem trému? Jo, trochu jo, no. Ty jsi získal na světových hrách 2 stříbrné medaile. Jak se ti plavalo? Mně osobně se plavalo hodně dobře a bazén byl úplně skvělej. Akorát by mohla být trošku teplejší voda. A nebo se musíš více otužovat? Ano. Jak jsi se dostal k plavání? K plavání jsem se dostal z Bulharska. Jsme byli s rodinou na dovolené a strýc mi tam řekl, že plavu docela dobře, tak jestli bych nechtěl začít takhle závodně plavat. Dá se říci, že plavání je tvá velká láska, tvůj velký koníček? Ano, dá. Máš nějaký plavecký vzor? Tak můj vzor je Michael Phelps, hodně dobrý plavec z celého světa.